educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I missed. Krásný den všem. Dneska, jak můžete vidět, máme moc hezké počasí. Svítí na mě pěkně sluníčko, ale přesto hodně fouká, takže mi bylo chladno, tak jsem si vzala košile. Tak kvůli tomu větru doufám, že to nějak nebude dělat problém, ačkoliv mám teda tlumení na tom mikrofonu a jezdí tady hlavně auta, takže doufám, že to taky nebude nějak dunit nebo tak něco. Holt bydlíme u silnice, no jo, ale jinak tu zpívají krásně ptáčci. Já jsem před chvílí vstala, tak jsem si udělala maču a ještě se rozkoukávám. Mača je pro mě taková náhrada za kafe, protože ačkoliv mám ráda ledovou kávu, tak není to úplně pro tělo ideální, takže ta mača se uvolňuje do těla pomaleji, takže je to takový jako něžnější a i tak mi chutná. Pro ty, co neví, co mača, já myslím, že v dnešní době už je to dost známé, ale jedná se o vlastně japonský druh zeleného čaje. Moc dobrý, jestli jsou tam broučci. Já sedím totiž pod stromem. No a jak jste si mohli přečíst dobře z názvu videa, tak tohle video je vlog. Já si tady připadám dost zvláštně, protože normálně jsem zvyklá, že si dělám třeba scénář na video a čtu vám tam nějaké informace. A takhle je to přirozenější, takže je to pro mě i lepší, ale musím přemýšlet nad tím vlastně, co vám chci sdělit, aby to nebyla úplná hloupost. No, třeba jako to, že máme brouky na stromě. No a co vlastně od takových mých vlogů můžete očekávat? Mě. A můj život. A má zvířata. A mé koníčky. Prostě to, co se týká mě a mých zájmů a abych si i uchovala nějaké vzpomínky. Právě jsem takový 2 až 3 minuty seděla a čekala, než přijede taková obrovská kolona motorek, abych vám mohla říct krátkou větu, že dneska čekám na balíček, takže si uděláme menší unboxing a já se pomalu schovám dovnitř, protože v tomhle natáčet úplně nejde. Až budu někde bydlet, je jedno jestli v bytě nebo v domě, ačkoliv bych preferovala ten dům, tak prosím, ať je to od silnice. Tak, něco tady máme. Já tím, že jsem si poměrně nedávno založila e-shop, tak mi domů chodí často různé zásilky, protože se objednávám materiál na výrobu, takže tady máme opět další věcičky na vyrábění a já zbožňuji prostě unboxingy, takže se s váma tady o tohle rozbalování podělím, jinak tohle není placená spolupráce. Vzala jsem si na to nožíček a podíváme se, co máme uvnitř. To jsou věci prostě, které potřebuju pořád dokupovat, takže tam nečekejte nic jako úplně zajímavého. Tak, máme to tady. Toho je teda slušně. Takže tady si teda beru šňůrky bavlněné. Z toho převážně dělám teda náhrdelníky a náramky, jako mám teď na ruce. Tak prostě černá šňůra. No, máme toho tady fakt hodně. A potom takovou obrovskou hromadu stříbrných nerezových drátků. Z těch dělám převážně, jelikož jsou hodně oblíbené tyhle náhrdelníky. Takže jo, takovéhle šperky, ale i náušničky a takhle. Takže tahle balení, myslím, že je 1000, se mi hodně hodí. Tak. Dneska si počasí dělá, co chce. Ne, ale vážně. Před chvílí jsem tady byla úplně oslněná sluníčkem, tohle za mnou svítilo a teď je tady tma, jako kdybych tohle video točila o 11:30 v noci, i když je odpoledne. Takže pokud se za mnou bude neustále všelijak měnit náhodou světlo, tak se omlouvám, ale úplně nějak to neovlivním. A pokud budete slyšet nějaké šustění nebo cokoliv,
poznáte to tak, že to jsou tihle dva kluci. Teď tam hrabe Maxik zrovna, tady je Eddie. Možná tam vidíte jeho ocásek. No, na tohle si budu muset chvilku ještě zvykat, protože vlogy jsem ještě úplně pořádně nedělala, ačkoliv už mám jeden na svém kanále, tak je to spíš jenom o focení. Ale ráda bych teda pokračovala dál v téhle sérii, tak doufám, že vás to bude bavit. Já věřím, že díky těmto vlogům mě více poznáte i z mého osobního života a nejen z videí, kde vám předávám nějakou informaci třeba o zvířatech nebo tak a že si takhle budeme bližší. A to je přesně to, o čem teď mluvím, teď je to tu úplně přesvícené. Já se teď chystám jít nahrávat další díl meditace, protože je tady hezký klid, krom toho, že tady pořád jezdí auta a proto to tu budu hodně vystřihávat. Tak, já tady mám už na to připravený i mikrofon, na který právě nahrávám a to všechna videa vlastně. A ptali jste se mě kolikrát, co používám za značku, tak je to teda Rode. Takže ho mám takhle hezky na stojánku a mám to kompletně vybavený. Ale to jste si asi všimli, že mám lepší zvuk, kvalitnější u mých nových videí, takže to je díky tomuhle mikrofonu. Je to něco, co mě vážně naplňuje, baví, prostě celková ta úprava těch videí. Zapojit do toho hudbu, ten střih a do toho ještě to, že fotím, takže mě to takhle fakt baví. Takže tímhle vás chci i zároveň požádat, pokud máte nějaký návrh, nápad na video, co byste si ode mě přáli, abych natočila, tak mi to můžete napsat do komentářů nebo na Instagram a já se vám budu snažit vyhovět. Já těch nápadů mám spoustu a právě, že nevím takhle co dřív, takže chci točit to, co bude bavit i takhle vás převážně. To, co jsem teď tady chtěla právě zmínit. Můžete vidět na mě tenhle topík, jakoby je to předělaný tílko do tohohle crop topu, dejme tomu. A přijde mi to hrozně hezký, přebarvila jsem to, upravila střih a je to takovýhle hezký jakoby pízácký tričko. Takže já si takhle poměrně často upravuju oblečení a napadlo mě, že by to mohlo bavit i vás, že byste se takhle mohli inspirovat. Takže pokud by vás takovéhle video bavilo, moc ráda ho pro vás natočím, stačí to napsat do komentářů. Tak, já během toho, co teď budu teda nahrávat tu meditaci, tak se nechám uschnout tenhle lak. Teď si dám na nehty, protože mám pěkně čistý, tak strašně se mi líbí teda ten obrázek, jestli to bude vidět, jak jsou tam ty krystaly. Upřímně já moc takovéhle umělé věci nemusím a když si dávám lak, tak já miluju prostě přírodní barvy převážně, takže tohle je taková hnědá, takovej neutrál, takže jo, to se mi líbí. Je to fakt jak takový krystal, jak se to malinko třpití, ale nemám ráda jako výrazné věci, extrémy. A už vůbec ne, že bych si dávala gelové nebo nějaké umělé nehty. Tohle na mě někdo nedostane. Já si tak nějak všechno dělám z těch přírodnin, líbí se mi to, takže mám takový natural styl a tohle já podporuju. A tohle všechno najdete i na mém e-shopu. Ono je celkem nelogický si v mém případě dávat lak na nehty, protože ho bez tak do druhého dne budu mít úplně zničený. To bývá neustále. Ale mně se to líbí a tak si to tam dám a neustále si to přetírám a obnovuju. Ono se není čemu divit, když se neustále hrabu v hlíně u šneku, protože prostě furt se musím starat o ty mláďata a tohle a furt to přehrabovat a takhle. Pak se hrabu na zahradě a když vidím venku něco, tak pořád něco beru do těch rukou a taky dělám ty šperky, všechno, takže ty nehty potom trpěj. Aby vám to nebylo líto, že jste neviděli žádné z mých zvířat, tak tady je Eďousek. On se krásně drží, já ho teda radši i tak přidržuju, ačkoliv já s ním takhle chodím i ven, když jsou ideální teploty. Proč máš tak divně tu nohu? A on se vždycky tak krásně sluní. A teďko, teda jak můžete vidět, je v době svleku, takže u těch plazů jim vždycky zesvětlá ta kůže a zrovna u Agamy se slupují postupně. Ona se nesvleče celá, ale prostě po kouskách, takže teď má záda, trochu hlavu, to nejde vidět. Takže teď vypadá dost zvláštně, takže potřebuje více vlhkost. Takže když se vám tohle stane s Agamou, je to přirozený. Takže jednoduše, čím je ta Agamka starší, tím déle trvá, než se znovu bude svlékat.
Zároveň se chci dneska pustit do výroby nových výrobků, takže to bych vám chtěla taky ukázat, protože to je věc, kterou dělám často, že furt něco dělám, jako vyrábím, pořád něco tvořím, teďko jak mám ten e-shop, tak to je pořád něco. Ale nás to co? Baví. A proč mi šaháš do kapsy? Takže já jsem se vytvořila z Moduritu, jak jde asi poznat, stojánky na vonné tyčinky. Tady to krásně zkouším, jestli to funguje, ačkoliv teda se mi klepou u toho hodně ruce. Dost jsem se s tím vyhrála, udělala jsem tam detaily a jsou tam takovéhle krásné krystalky, jsou dohromady 3. Akorát to, jak jsem to modelovala, tak to nemám natočený, takže tohle už je hotový výrobek vlastně po tom, co to uschlo. Při práci se ty krystalky trochu znečistily od toho Moduritu, takže jsem je jednoduše očistila vlhkým kapesníkem a osušila. Ačkoliv jsem už při práci ty placečky vyhladila, vlastně když jsem měla vlhké ruce, tak se ten Modurit strašně dobře tvaruje, tak jsem si stejně ty detaily ještě doladila tím, že jsem to takhle vybrousila. A konečně přišel čas na barvení. Udělala jsem si 2 bobíky ze 2 barev, hnědé a černé, ale to samotné barvení mi dalo docela zabrat, protože než jsem docílila té svý představy, tak jsem to musela několikrát opravovat a předělávat. Můj cíl byl ten, aby to nebyla úplně sytá hnědá barva, ale mělo to jakoby ten přírodní motiv, aby to vypadalo, dejme tomu, zašle. Když jsem byla spokojená s výsledkem, tak jsem to nechala celé zaschnout a znovu jsem potom očišťovala ty krystalky, které byly obarvené od té hnědé barvy. Konečně přišlo na řadu to, na co jsem se těšila nejvíc, a to je kreslení samotného motivu. V hlavě jsem měla celou dobu mandalu, takže jsem si vymyslela vlastní vzor. Nejprve jsem dělala to, že jsem si tužkou předkreslila mandalu přímo na tu placičku s tím plánem, že si usnadním práci a tou černou barvou to budu nanášet přímo na tu předkreslenou část. Jenže ta tužka tam šla potom vidět, takže jsem změnila potom postup práce. Takže potom uvidíte, že jsem tu tužku už nepoužívala a tu černou barvu jsem tam nanášela už napřímo, bez té předlohy, akorát je tam ten risk, že kdyby mi to náhodou ujelo, tak bych už to zničila a musela bych to zase barvit celé od znova. Naštěstí se mi to povedlo, takže jsem spokojená. Jelikož nemám žádný mikroštěteček, abych to dělala s ním, prostě mi to nevyhovuje, tak jsem si vzala párátko, které pro mě bylo úplně skvělé na tohle, takže jsem si jednoduše několikrát už vždycky namočila tu špičku do barvy a nanášela. Dělala jsem to takhle po kousíčkách, protože je to opravdu titěrná práce, ale dělají se s tím strašně krásné detaily. Zabralo mi to strašně moc času, dělala jsem to několik hodin, ale ten výsledek stál za to. Baví mě to, takže mám u toho tu trpělivost. Když jsem to nechala zaschnout, tak jsem to připravila na lakování. Ty stojánky jsem nalakovala proto, aby měly celkově lepší estetický dojem, aby se leskly a aby ta barva byla taková výraznější a hlavně, aby kdyby se to dostalo do styku s vodou nebo jakkoliv se to znečistilo, tak aby se to dalo dobře otřít a ta barva se prostě nepoškodila. A tady je hotový výsledek. Tak co na něj říkáte?
Mně samotné se to strašně líbí, krásně se to leskne, má to takovej přírodní tvar a vzor celkově. Jsem z toho unešená, takže brzy to v blízké době přidám i na svůj e-shop, takže si to budete moci i zakoupit. Teď už jsme ale na konci videa. Moc vám děkuji za shlédnutí a celkovou podporu a brzy se uvidíme opět příště. Mějte se hezky.